Vítejte u nového videa. Dneska se podíváme na další záhadné a děsivé klipy. Ještě před začátkem bych chtěl říct, že pokud ještě nemáte a moje videa se vám líbí, tak budu vážně rád za odběr a můžeme jít na video. Být pohřben zaživa je něco, na co nejspíš každý z nás už pomyslel. V 18. a 19. století byl strach z pohřbení zaživa dokonce tak velký, že byli lidé často pohřbíváni v takzvaných bezpečnostních rakvích. Ty se od normálních lišily jen tím, že měli pohřbení v rakvi provázek, který vedl ke zvonečku nad zemí. Kdyby se tedy pohřbený probudil v rakvi pod zemí, tak by mohl začít hýbat provázkem a upoutal pozornost ostatních. Internetová stránka The Daily Mail zase potvrzuje, že je strach z pohřbení zaživa i v dnešní době odůvodnitelný. Klip, který zde byl nahrán, ukazuje velmi znepokojivé video pohřbu někde v Indonésii. Kolem díry v zemi stojí rodina a známí, kteří se dívají na rakev s malým skleněným okýnkem. Pár sekund do videa začne číst kněz výňatek z Bible, který zní: Já jsem vzkřísení a život. Kdokoliv ve mně bude věřit, bude žít i přesto, že je mrtev. Když toto říká, tak vidíme jasný pohled na rakev položenou v díře. V tom se však najednou stane něco velmi děsivého. V rakvi se začne hýbat něco, co vypadá jako lidská ruka. O pár sekund později se zdá, že začne dokonce na přihlížející mávat. Mnoho lidí věří, že by mohlo jít jen o nějakého hlodavce zaseknutého v rakvi. Rakve s těly jsou však vždy před pohřbením pevně zavřené, takže by se do nich ani sebemenší hlodavec nedokázal dostat. Vysvětlili byste to tedy tím, že byl muž pohřbený zaživa? Nebo to byla jen jeho duše, která se naposledy loučila s blízkými? Dejte mi vědět vaše teorie do komentářů. Českého youtubera Mikea jsem nedávno již jednou zmínil. Ten dělá videa, kde prozkoumává různá opuštěná děsivá místa po celé Evropě. Před 2 týdny se vydal prozkoumat další takové místo, kterou byla bývalá dětská ozdravovna. Toto místo je už samo o sobě děsivé dost, to ale Mikeovi zdá se nestačilo a tak se zde vydal pozdě v noci a na rozdíl od minulého videa taky kompletně sám. Toho začne litovat už kolem 5. minuty do videa, kdy prozkoumává bývalou jídelnu objektu. Podívejte se sami, s čím se zde setká. Talíře. Dám Petru Čech, no, co to je? Hoře. Nějaká trouba, no, to je asi byla nějaká kuchyňka, no, menší. Nějaký starožitný mixer, nebo co to je. Nic, jako nic moc, no, ale my se asi pojďme podívat na ty chatky teda. Zrovna když se chystá Mike z budovy odejít, přímo před ním sám od sebe sjede jeden z hrnku ze stolu a rozbije se. To je jako nic moc, no, ale my se asi pojďme podívat na ty chatky teda. Jakoby toho už nebylo málo, tak ještě venku Mike uklouzne na mechem posázaném kameni. Tohle už Mikea očividně dost vyděsilo, i přesto však na místě zůstal a prozkoumával dál. Po nějaké době skončil s prozkoumáváním chatek kolem ozdravovny a chtěl se jít podívat přímo do ní samotné. Tomu trochu komplikoval fakt, že jeden ze stupů, který byl předtím otevřený, je teď zavřený. To však není jediná věc, která Mikeovi nehraje do karet. Je fakt zima. Přímo tady na tom místě, tenkrát, jsme se tam dostávali tímhle vchodem, máme zavřený, což je jako škoda. Že kdyby otevřený, tak tam prostě naběhnu, no ale... Ale musíme teď zjistit, jako kudy se tam dostat. Fakt jako je to obrovský. Co to bylo? Lidi, slyšeli jste to? Řekni.
taky. Když se Mike dívá na budovu, tak jde přímo z ní slyšet křik neznámé ženy. Už dost vyděšený Mike z místa uteče a nedlouho poté se rozhodne prozkoumávání ukončit. Co si tedy myslíte, že se v tomto objektu schovává? Duchové bývalých dětských pacientů nebo něco úplně jiného? Dejte mi vědět, co si myslíte dole v komentářích. Žena jménem Sherry Sean je sběratelka panenek, které s ní všechny žijou u ní doma. Když však jednoho dne svou kolekci natáčela, tak omylem zachytila něco velmi děsivého. V tomto videu, které bylo později nahráno na kanál Doll Asylum, můžeme jasně vidět jednu z panenek, jak se jí pohne ruka. Někteří diváci se samozřejmě snažili video vysvětlit tím, že panenkou hýbal někdo mimo kameru. Toto vysvětlení však zdá se mnoha lidem nestačí a ti by se i přesto raději drželi o této kolekce co nejdál. Skrývá se opravdu mezi touto velkou a děsivou kolekcí nějaká posedlá panenka? Vaše názory rád uvidím v komentářích. YouTubeři z kanálu Archivo Extinto se opět vydali prozkoumat starou a opuštěnou budovu s velmi tmavou historií. V tomto siročinci bylo kdysi mnoho dětí zneužito jedním z opatrovníků, který byl nakonec donucen místo opustit. Tato opuštěná budova však až tak opuštěná není, protože v ní žije rodinka psů. Ty po příjezdu členové týmu nakrmí a začnou prozkoumávat. Když začnou procházet první patro, tak najednou uslyší něco velmi zvláštního. Od někud z budovy autoři slyší hlas dítěte, který je oba kompletně vyděsí. Děsivá atmosféra však ještě nabere intenzitu, když autoři narazí na jednu zvláštní děsivou místnost v druhém patře. V této místnosti zachytí jejich přístroj mnoho energie a poté taky tohle. No mames. ¿Qué pedo? ¿Qué pedo? Jeden ze členů najednou uslyší nějaký dech, pocházející z místnosti přímo za ním. No mames. Tohle oba docela rozhodí, ale i přesto se rozhodnou v prozkoumávání pokračovat. Jak sami brzo zjistili, tak to nebyl dobrý nápad. Jejich přístroj začne opět zachytávat nějakou energii a sekundy poté uslyší mrazivé zasténání. V tomto klipu je však ještě jedna věc, které si autoři na místě ani nevšimli. Viděli jste to? Postava malého dítěte jde vidět, jak nejimně stojí v přízemí. Mohlo by to být zjevení jednoho z dětí, které byly v této budově zneužívány?
Rozhodnutí nechám na vás. Muž jménem Key se nahrává na svůj TikTok účet videa o rybaření a všech věcech s tím spojených. Nedávno však zveřejnil video, které se od jeho normálního obsahu dost liší. V tomto videu se jel podívat na opuštěný dům, který leží uprostřed lesa blízko jeho obydlí. Na ten párkrát narazil při procházce v jeho mládí, ale od té doby ho již nedokázal najít. Tomu tak tedy bylo až do nedávna. Už je pozdě v noci, když jde Casey a jeho kamarád po lesní cestě k tomuto domu. Nedopadlo to dobře. V jednom z oken zde autoři uvidí nějakou tmavou postavu a kdy... Vyděšení oba z místa rychle odjedou a už se zde nikdy nevrátí. Tuto fotku jsem opět našel na Redditu, kde byla zveřejněna před pár měsíci. Mnoho lidí si myslí, že se jedná o jakéhosi šílence, který se vloupal někomu domů. Po chvilce hledání jsem ale sám našel, že je tato fotka jenom nahraná. Jedná se o snímek z videa od Life of Luxury, či videa jsem vám již párkrát ukázal. I přesto, že je to tedy děsivá fotka, tak naštěstí není reálná.